What's up guys, takže čus, vítám vás u dalšího videa. V tomto videu budeme imitovat na česko, anglické i slovenské youtubery. A jsem tady i s Lapčíkem. Ahoj. Tomášem. Řekl si, že budeš mluvit. Nenadí to dobře. No tak, jdeme na to teda. No. Tak začneš si třeba. Nebo si střihnu. Dobře. No. Dva, dva, tři, tak. Takže... Na tři chci znat. Ne, to už si to pozdě, ale... Ale nevím, jestli kvůli výběr, co? No, takže... Víš, o tím, o co jde nás spíš? No, tak jo. Takže jde o to, že... Uf. Já nemůžu mluvit, já nejsem zdejší. Není zdejší. No, tak řekni. Takže jde o to, že nevím. Já nevím už. I don't know, you understand. Ne, fakt, nevím. Ne, tak vás... Tak prostě je to imitace youtuberů, jakože třeba jako nějaký ten úvod, třeba například Google TV, znáte ho každý kdo ho dobírá. Jak on říká, bim, čau tě, to je Google, tak říkám, bim, čau tě, tady je Tomáš. Já to ukáž. Ale, no, tak pochopíte, až to budeš dělat, když jsi to bylo. No, tak začneš tě vysporovat. Dobře, tak já začnu. Ale neznám ho, jo? Nebo znám ho? Asi jo, no, znáš. Takže... No? Já především kohorám jako prvního. Někoho, který jo... Nie znam. Lebo já no understand. No? Už natačíme tak 6 minut a... Nevadí. Počkej, já jsem zapomněl kosně toho prvního. Dělej ty vole! Jo, takže... No, stává. Takže? Takže nevím. Takže natáčíme video, no. Já mám takové lehké úplně. Ale musíš to dělat úplně stejně jako on. No to ne. Tak... Jo, tak začneme, jo. Tak dobře. Takže, někoho tady asi neznáš. Kde se zapomíná? No, tyho, no, ale... nepočím to. Ale já nevím, jak se jmenuje asi. Jo, já vím. Počkej, já ti nemůžu říct, že jméno. Ne. Ne? Já musím předvést to, já ty to musím říct, jo. No tak jo. Jo, to dělá nějak. Ahoj všichni! Martin, jmenuji se Martin. Sakra! Já jsem myslel, že to nebudeš vidět, jo. Já jsem měl doporučený. Takže 1-0. No a dál. No teď ještě... Takže... Ahoj já, jmenuji se... Jirka Král. Jiros Králos. Takže to je 1-1. Zatím vyhrávám tak kdyby, ale... No, no, proč ne? No tak teď už zase já, ne? Já jsem měl toho druhého nějak... Ne, toto nedám asi. Já nevím, jestli to budu vidět, ale... On to říká nějak, what's up guys, is here KSI Jeremy C, no myslím to. KSI to? Jo, no vidíš, že ho znáš, ty vole. No jsi to tam řekl, what's up guys, I'm KSI, no tak je to. Ale on to tak říká, on řekne, what's up guys, is your boy KSI Jeremy C, no myslím to, on to má takový jméno. No tak nevím, to jsem to. Tak jo. To je teda... Počkej, ty jsi to řekl? Tak. Jo, takže jo, jedna. Tak, tak. Takže... No. Takže... What's up guys, vidíte u našeho videa. Co všechno? Jo, on má jenom takové to představení. Já vím, to je ten man. Že jo? Jo, jo. On to tak říká, to vím. To nebylo moc těžký. Počkej, teď nevím, koho se neusvědím. Dáme posledního ještě každý youtubera, ale přemýšlíme jako ty víš kdo? Asi jo. No to začne ty, protože jo. Prr, pa, pa, pau. Ne, to kdybych řekl, tak to budeš nebyt. To je lehký. Tak to řekni. Ne, to je moc lehký, říkám. No, čekám, to nehraju. Ne, to je jedno. Ne, teda to není jedno. Počkej. Popřemýšlím. Ty vole, to je nějak. To jsme dva.
polové. Začni ty, já nevím. No, taky nevím, ty jo. Ty jo, uvodneš. No, že já fakt ne. Ty právě taky, víš, to je problém. Tak třeba z... Jo, už jim. No, tak nevím. Čus bus, pánové, vítá vás. Aha, tak to asi nevím, to bude. Čus bus? No, to furt není ty, takové jako, že ty... No, tak není, ale... A je... Čus vlak. Ne. A je to... Ne, počkej, ještě to neříkej. Ne, je to vlastně český youtuber. Má... Bílou kšotovku. Byl na Santiu. To bys měl vědět, kdo tam byl. Bílou. No a teďka v poslední době točí malé skeče. Neříkám to tebe. Natáčel Outlast. Teďka hodně známý od něho. Já, počkej, já nevím. Že ono hodně pije. To je, počkej, ale já takovou jméno, počkej. Ale prostě to je alkoholik. Není to alkoholik. Hraje hry a přitom pije, ne? Jo, pes se jmenuje Rybáček. No, počkej. Je to vypadlo. No já nevím. Ale jako vím, že toto je přímo, ale nevím to jméno. P? Já. Jo, Peťan Games. Ježiš, je zase lehko. Už to vím. No tak Peťan Games. A teďka já. 3-1. No jako znám hodně, ale oni co mají tady ty intra jako nemají. Málo. Tady je to skoro. Skoro každý říkal oso. Jo, počkej. Ne. Já vím. Já vím. To možná nebudeš vidět. Takže oso, guys. To bylo lehký. Tak já se nevím, kolik to má tady. To bude těžké. Já jsem třeba myslel, že ty to nechápeš. Že tady sedíš se mnou. No tak, to je asi všechno, ne? Ne, ještě, každý si dá dva? Ne, to bude zase úplně dobře. Já už mám nápady. Ne, však ještě bude další video a to video bude Whisper Challenge. To znáte někteří. Jak máte ty sluchátka, on na vás mluví, že debil, a on řekne, že to je třeba kebil a ne debil. No. Jo, to ty napíšu. Možno. I don't understand. On vám nerozumí a vy mu taky ne. A ty to teď zakončí, pojď. Pojď nějak to teď. Bacháte do kamery, jde do kamery! No? Takže sdělejte, lajkujte, odbírejte, pikuštiví a my se s váma budeme těšit na další video, takže... Jo, teďka klikněte na další video.